A já vás tady vítám. Pěkný den. Dobrý den. Tak začnu s dovolením jednou aktualitou. Ministr práce a sociálních věcí Marian Jurečka dnes dopoledne oznámil, o kolik se navýší řádný důchod příštím roce. Abych byla konkrétní, bude to v lednu o 360 korun. A ministr také doplnil, že zatím se ten důchod některak nedotknou změny, které podepsal Petr Pavel a které začnou platit teď v říjnu. Otázka na úvod. Máte pocit, že se lidé ještě orientují v tom, co platí a neplatí? Myslím, že už se o tom v tom skoro neorientují ani běžní lidé, ale už i často politici. Viděli jsme, že právě jedním z těch motivů té kauzy minulého týdne, tého podpisu, nepodpisu pana prezidenta pod tou důchodovou novelou bylo právě nové zjištění, že vlastně ty chystané změny by dokonce byly pro státní rozpočet horší, než ten efekt by byl horší, než ta původní varianta, že tedy jakoby to zařízení toho, aby to bylo spravedlivější pro různé skupiny důchodců, vlastně efekt bude ještě hlubší zásek do státního rozpočtu, což mělo být jedním z motivů, proč Petr Pavel nakonec velmi zaváhal nad tím podpisem. Takže je vidět, že ani politici úplně se jako nejsou schopni rozkrýt všechny ty motivy těch plánovaných změn. Ani jeden nejsme ekonom, přesto půjdu spíš po té politické ambici. Když se podívám na tu slibovanou částku, o kterou chce vláda navýšit řádný důchod počínaje lednem, tak je to necelých 400 korun, stejná částka přibyla v polovině letošního roku. Tak mě zajímá při vývoji třeba té současné inflace, nakolik je to ze strany vlády ambiciozní nebo ne? No, já vládě to rozhodování úplně nezávidím, protože ono to opravdu je složitá věc, to, že tady penzijní systém je v tuto chvíli ten hlavní problém, který táhne českou stav státních financí ke dnu. To je známá věc a ty demografické nějaké prognózy to jenom výrazně zhoršují, takže ono je tam potřeba něco udělat, je to politicky velmi třaskavá záležitost. Vláda nemá velkou podporu mezi touto skupinou, spíše seniorní a lidi, kteří mají nějaký handicap a podobně, to jsou spíše skupiny, které volí levici nebo hnutí ANO. A jakoby v této chvíli si ještě zhoršovat svoji pozici určitě nikomu jako lákavé nepřipadá, ale nicméně udělat se to nějakým způsobem musí a jestli to přesně kopíruje inflaci nebo nekopíruje, viděli jsme, že důchodci jsou jedna z mála skupin, která jakoby dostala tu inflaci alespoň jako do značné míry zaplacenou. Ty řady dalších skupin prostě nedostala nic. Pojďme se podívat na prezidentův postoj v téhle záležitosti. Připomenu dění z minulého týdne, kdy tady vláda počítala s tím, že už od září zbrzdí předčasné důchody a potom počínaje příštím lednem změní to valorizační schéma. Petr Pavel si nakonec vzal pár hodin navíc a zákon podepsal, respektive tu novelu podepsal až 1. září, tudíž účinnost oddálil o jeden měsíc. Proč podle vás váhal? Nevím, jeden z motivů byl ten, že se vlastně až na poslední chvíli zjistilo to, co jsem říkal před chvílí, že tedy ten výsledný efekt by byl ještě horší, ale možná to byla v tom celá řada dalších nějakých motivů, jestli Petr Pavel okradu chtěl ukázat se jako zastánce těch penzistů a třeba zdravotně postižených a podobně, kteří jakoby v každém případě tou novelou nějakým způsobem budou poškozeni, bude poškozen ten přístup k předčasným důchodům a podobně, jestli tam to měl být nějaké vymezení se vůči vládě Fialově, vůči níž byl zatím velmi vstřícný a byl jí do značné míry zavázaný za své zvolení prezidentem. A jestli si tady pan prezident kolíkuje nějaký větší prostor nebo se dokonce schyluje k nějakému třeba možná konfliktu mezi panem prezidentem a vládou, to jsou věci, které my v tuto chvíli nevíme, protože nejsme úplně insideri toho dění a jestli se chystá třeba nějaký spor o jména velvyslanců, jestli jakákoliv podobná věc může být na stole a Petr Pavel chtěl třeba vyslat nějaký, jak je oblíbené slovo, signál vládě, že on prostě s ním nebudou jenom tak zametat a že on si má taky nějaký potenciál nějakých kroků, které může použít. Vy jste použil slovo signál, já bych u něj vytrvala, protože my jsme se vlastně nedočkali žádného dalšího vysvětlení. Přečetla jsem si, že v Mladé frontě dnes chystáte větší rozhovor s prezidentem, který má vyjít zítra, tak znáte vy nějak detaily a vlastně důvody, které vedly k tomu Petra Pavla pozdržet ten svůj podpis?
Přiznám se, že tuhle tu pasáž toho rozhovoru jsem nečetl, nejsem autorem toho rozhovoru, takže nemohu říci, ale dosavadní vysvětlování jak pana prezidenta, tak jeho mluvčí, tak všech lidí kolem, zatím si myslím, že moc běžného člověka nepřesvědčilo o tom, aby pochopil vlastně logiku toho prezidentova kroku. Nejdříve napínání vlastně toho, jestli podepíše, nepodepíše, pak mluvčí mluvila o tom, jestli veto anebo nepodpis a nakonec byl podpis, ale den poté, kdy měl být podepsán. Takže jako myslím, že běžný člověk vůbec netuší, co to prezidenta, ta jeho klička měla znamenat. A když jsme u toho, zaslouží se veřejnost větší vysvětlení? Já připomenu, že prezident má nárok nějakých minimálně 15 dnů na to prostudovat si příslušný zákon, tak dostal vůbec prezident dostatečné množství času? Já si myslím, že v tom času, že to není asi problém, protože on samozřejmě ten zákon nedostal v tu chvíli, že by se s ním poprvé seznámil. Ten zákon dlouho nějak procházel od vlády přes sněmovnu, přes senát a toto jeho znění bylo známé, bylo komentováno mnohokrát v médiích, takže pokud chtěl se s tím zákonem seznámit, určitě mohl i dřív a jako ten čas na to by mu stačil. Tam si myslím, že šlo o nějaký jako politický vzkaz, který buď se mu nepovedl, anebo prostě byl tak nečitelný, že ho málo kdo pochopil. A to si myslím, že je špatně, že jste říkal, jestli veřejnost má právo na to chápat. No, prezident samozřejmě si to může vetovat nebo podepsat úplně bez jakéhokoliv komentáře, ale vždycky je dobře, když veřejnost rozumí tomu politikovi, proč udělal to, co udělal, i když s tím stokrát nesouhlasí, ale ví, že on má takové a takové zájmy a směřuje k něčemu, než když tady je to takové kličkování a všichni jsou z toho rozpačití. Ještě když se vrátím zpět k tomu dění z minulého týdne, tak v předvečer toho podpisu se potkal prezident s premiérem Petrem Fialou. Myslíte si, že právě tahle schůzka mohla změnit ve finále jeho rozhodnutí, že třeba zvažoval opravdu zákon vetovat? Je to možné, předpokládám, že premiér, protože to je jeho velký zájem, bylo, že se snažil prezidenta přesvědčit, aby tedy buď podepsal tu novelu, nebo neblokoval ji alespoň. A evidentně se mu to nepodařilo, podařilo se mu to pouze jakoby zmírnit možná, jestli to původně prezident plánoval úplně vetovat. A něco to svědčí o vztazích mezi nimi dvěma. Zatím byly velmi, velmi dobré, jestli je to náznak nějakého možná ochlazování mezi nimi, nebo minimálně jakoby vymezování si rolí já pán, ty pán, tak uvidíme. A máte pocit, že se tímto prezident zaškatulkoval na tu stranu vládní linie, protože to je častý argument opozice, která říká, prezident opět couvl, vypadá to, že bude jednat tak, jak káže hrad. No pokud, jak jsem říkal, by byl jeden z těch motivů, že chtěl oslovit širší spektrum voličstva těch, kteří ho zatím třeba ani v prezidentské volbě ho nevolili a možná ani poté nepodporovali, to znamená ti sociálně slabší důchodci a tak dále, typické voličské skupiny hnutí ANO nebo i SPD, tak myslím, že se mu to úplně nepovedlo, protože myslím, že ti lidé právě to nepochopili, jakože se jich zastal. On něco udělal, k čímž se prodloužila jakoby nástup toho zákona o měsíc, ale to zase není nějaké. Viděli jsme tedy, že okamžitě se lidé postavili do front před úřady práce a žádají o předčasný důchod, ale těch pár tisíc lidí, kterým se to povede za ten měsíc dosáhnout toho předčasného důchodu, to si myslím, že není nějaká velká výhra pro něj. Mimochodem předsedkyně poslaneckého klubu ANO Alena Schillerová uvedla, že podobně jako nižší valorizace na jaře i tuhle novelu teď opozice plánuje napadnout u ústavního soudu. Je to z její strany pragmatický nebo praktický krok a k čemu může podle vás vést? Tak tenhle ten v tom druhém případě, tahle podzimní novela, tam bych byl skeptičtější, tam nevidím nějaký tak dramatický problém. Spíš věřím, že by měla opozice šanci u té jarní novely, která byla schvalována ve stavu legislativní nouze za velmi dramatických okolností, kdy některým poslancům bylo upřeno slovo, bylo zkrácena řečnická doba a tak dále. Tak tam byly takové ty procedurální věci velmi, velmi složité a ta retroaktivita tam byla ještě jakoby zřejmější. Tak tam bych čekal větší úspěch.